Tajné místo, tajné poslání. Když pracuji v suterénu, dělám tajnou práci, o které nesmí říct ani mámě, a můj nejlepší přítel je meč. A další tajná relikvie. A potom jsem zahlédla, jak si klášter někdo prohlíží, a věděla jsem, že bude zlý. Která se dostala do špatných rukou. Jen for. No a chvíli? Flynn Carson 3. Jidášův kalich. Na Film Plus.